Komenského z Oder pod vedením paní učitelky Marty Dorotíkové a Lenky Šmatelkové. Tak pojďte dál, nahoru, vy jim klidně zatleskejte. A vy nám nesete i pití, děkujem, to nemuselo být. Já nevím, jestli toho tolik vypiju, nebo vy si to asi necháte, že? Vypijem. A tak se myslím, že si to nechají. Takže ještě jeden pořádný potlesk. A pojďte blíž k mikrofonům, ať vás slyšet. To bylo dobrý, už jsem to slyšel, ale možná ještě jednou, já jsem trošku nedoslýchavý, ještě jednou pořádný potlesk. A to bylo hezký, to už jsem slyšel pořádně, to už jsem spokojený. Ale já se těším na ten potlesk, co bude. Ten bude teprve parádní a v tom vám i pomůžu. Tak se nachystáme a za malou chvíli na to půjdeme. Ještě chvilku počkáme, ještě se nám nachystají mikrofony, aby bylo úplně všechny slyšet na tu naši oslavu. A nezapomeňte, že příští týden 25. můžete s touto krásnou základní školou jít všichni slavit. A už nebudem kecat, už je to vaše. A ještě jsem chtěl kecat, ale už teda nebudu. Tak pojďte na to. Mně se líbí, že ve třetí třídě tady děti zpívají, ať má škola štěstí, zdraví, že? Tak dopít, teďka se přesunete dolů, protože vy nám ještě budete tancovat. A ať nás jde co nejkrásněji vidět, tak budete tancovat dole pod pódiem. Ale já tady jsem vždycky najdu, že já tady půjdu.